máme před sebou tři latinské skladby. Adeste Fideles, kterou zpívá Veronika Daršová. Jedná se o mezinárodně známou váleční koledu. Pravděpodobně budete znát český text do zástupy věrných, já se to chválu, my též do Betléma dospíchej. Potom Alleluja Nicola Giovannoho, to je italský autor z 18. století, autor převážných oper, a tuto trojici latinských písní završí Wolfgang Amadeus Mozart a jeho velice slavná Ave Verum Corpus, buď pozdraveno tělo Kristovo. Wolfgang Amadeus Mozart ji napsal pouhých 6 měsíců před svou velmi brzkou smrtí.
slavit svatého Štěpána. Poslední den v roce, nový den v roce, první den, ale dnes máme tři králo. A do tohoto období ještě stále patří polení. Když uslyšíte několik, první bude ukrajinská lidová, jmenuje se Štědry, což je překlad jako Štědry muž. Upravil ji Nikola Leontovič a polena je známa po celé Evropě. A poté budou následovat tři naše kolady, já bych rád Betlém, a uslyšíte jako solistu Martina Vlaštěho, u Betléma a přišel si k nám. Zmiňované tři koledy upravil Antonín Kučapský, někdejší učitel z Ostravy, vedl svého času vědecké sdružení moravských učitelů a od roku 75 až do konce svého života, od roku 1975, žil ve Velké Británii. Takže pásmo bude
přidávám ještě další jména. Dagmar Hrdková, Kateřina Hrbáčová, Martin Plaške, Hinek Baran a Jiří Sedláček. No a hned ještě budeme pokračovat dalšími dvěma skladbami. Eugen Sucho a Kásy Krásná, slovenský autor. A tuto sérii uzavřeme Moravskou lidovou Za tu horu, kterou upravil Oldřich Hala.
Martu, Jiřího Brabce a Petra Hrady, tu aranžová Vladimíra Mišínková a Vladimíra Mišínka variace na renesanční téma. Tu Vladimír Mišík napsal na verše Václava Hraběte. Aranž Večernice napsal Kyrie Dvaře. Thank you.
vzpomínali na rok 1989, možná někteří z nás na rok 1968-69. Pojďme dál k programu našeho koncertu. Uslyšíte skladbu Panis Angelicus, neboli Andělský chléb Cezara Franka. Zpívat bude Martin Blaške a Lenka Jakšová. Poté úryvek z muzikálu Karla Svobody Hrabě Monte Cristo Doteky tvý čas zpívat bude Jaroslav Kořínek a následuje ještě další vzpomínka na zesnulého Karla Gotta a píseň Dny zázraku a přání. U vás také zaspívá Jaroslav Kořínek. Thank you.
a možná by bylo dobré vrátit se k lidovým kolegám. Máme i pro vás díky vzpravený. Všichni jsou v úpravě Františka Háby. Někteří z nás, kteří ještě pamatují, co by zborní zprávky vědeckého združení slavských učitelů dlouhá léta tento svobor hlavě vedl. Kolegy uslyšíte tyto. Jak si krásné, neměňátko, štědrý večer nastal, pásy obce váši, půjdem svou do takové nejkrásnější a nejsávnější, které asi rozhlasíte. Thank you.
dnes vám přišlo zaspívat komorní pěvecký sbor Slezské univerzity v Opavě pod vedením Vladimíry Vašinkové. Thank you.